Co? No konečně. To nikdo neviděl, jo. Moji křivotu. Mě to napraví. Zdravím všechny, tady mám ofici, zda vás vítám u 28. části naší gameplay série na Escape from Tarkov, zase opět s Endym. No zdar. Dneska jdeme na úkol do Shoreline, jo, od píský práz nějakýma dronama, že tam máme najít, víš co, nahned, nějaký sasdřisk from the first crash drone, je, tak jo. Jo, pak půjdeme ještě na to, na interchange, zkusit sundat killu, protože to mám za úkol. Tak uvidíme, jak to dneska půjde, když to zrošálem. Víš co, to šlo nahned, víš co, ten se sesypal jak malá děvka, tak Kila, to bude ještě jednodušší, víš co, co si myslíš? No tak samozřejmě. Tohle by mělo jít hladce, tam prostě dojdem, víš kde to je, jo? Já zase vím hovno, pecka. No tak to je z pecka, tak proč si tě beru sebou? Co? No já mám takovýhle náboje, no 50 raný, 2, nahned. Pojď mi. Tak, nejdřív musíme establishnout, víš co, kde jsme přesně. Halo. Ne, už si to establishnu. Ne. Já ne. Tady nemám věž na synchronizaci, víš co. Kde to kurva jsme? Já nevím. No, vím, ale... že jsme na konci mapy. No i J. Gale bude dneska tvrdý. Měj opatrně, jo. Opatrnost je moje čtvrtý jméno. Ty máš 4 jména. Ne, mám asi 8. No, opatrnost, zlost, pichlavost, vole, přesnost. Jo, už kolika ta to je, to už je čtvrtá, ne? Pak je pátá blbost, vole. Nevděčnost, zakřivenost. Jo, a osmou si domysli. Je, ale tudy se jít nedá. Vole, instruktor. Já nejsem instruktor, já jsem tady jenom... Hlavní strujcem pozadí, já vím. Tak tohle už bylo nebezpečné. Pěkně, pěkně. Se nemělo stát, nebo jo? Já nevím, už. Tak pecka. Už. Jsem rád, že se mnou chodí někdo, kdo kurva hovno ví. To mám říkat to samý, jo. Já spíš kdo hovno umí, jo. Chodím s někým, kdo umí hovno, no? Aspoň se tady možná znáš lokace, vole, ale smrt si poznal víckrát než já. No? No, to znamená, že jsem znalec, ale. No tak to jsi kurva znalec. Furt ty chambery, ty vole. To je nemocnej. Normálně z toho dostaneš krpály, vole. Krpály, z toho vyčeš. Karpály teda, vole. Karpály z chamberu. Já si ti budu tak klepat ruce, že ty vole normálně ani pípí neudržíš. Myslím jako makarová, ne péro. A dost. Jsem ale tvrdý. Jo, no. Ale ten skaf mi jako to poškodil Giselku. Ne, jsme tady. Ale co jsem to našel, vole? Jsem našel nějaký kontroler, podívej, pojď sem. Tady v té bedně jsem našel... Jo, to je pro toho Skýra. To je úkol pro Skýra, tady to. Myslím. Jo, takže tady je druhý wavy. Byl let do Warzone, no, nějak to nezvládli. To někdo otevřel. No, jdeme domů. To bylo kurva easy. Tak, a okamžitě se vrhneme na dajít ten úkol, myslel jsem, že to je u Ragmana, ale bohužel, nevadí. Stejně potřebujeme, protože já chci foldovat intelligence třikrát, abych to mohl luxusně prodat a mít luxusní škváru. No, abych si mohl říkat milionář, víš co, nahned. Tak, interchange, brácho. Kila nahned. No, doufám, že ho potkáme, frajere. No tak to nevím, jako, ale ty víš co, jako tady s těma nábojema, co mám.
Jo, počkej, vole, jo. Já vám to ukážu, borci. Jo, čum na to, vole. Tohle jsem si připravil na killu. Jo, jdeme na to. No ale, víš jak, to musí být damage. Na co si budu kupovat 9.5, když to skava zabíjí asi na 6 ránů, vole. Tak co by to udělalo s killou? Tak se bylo by toho na 60 ran. Tak je. Je tlumič. Pecka. Vždycky tady, vždycky tady na té bedně hledej attachmenty. No, nechci. To jsou zdarma. Nechci, vole. Jo, ale tady můžou být people. No, tak by tady byli taky vykombíme, ne? Hazm. No ti přijde takovou nějaký kombinaci, vole, že chcípnu na hne. My nejsme nějaký nováčci, ne? Jsme frajeři teďka. No ne, asi, či. Předvice, vole. No já zrovna ne. Co? No, já se předvádět nepotřebuju. U mě každý ví, že nemám co předvíst. Ne, už si zahrál taky nějaký ty playe. No. Ale málo. Tak jsme doma, vole. To je sebevražda, tam vždycky takhle naběhnou. Jo, je tam hráč. A v ten vpravo to byl skaf, jo. Kde je ten hráč? Jo, je u kasy někde. Bacha, bacha, granát. Ne, není u kasy. Tak kde je? Když tady běhal. No nevím, byl tady. Bacha, vole, to bude zase nějaký tryhard. Jsem se lek. Ty vole, odkaď? Je po něm, asi. Na těch schodech. Když odkaď jsme přišli. Jo, je po něm a je tam ještě jeden. Ty vole, Je po něm, asi. Ne. Na těch schodech. Když odkaď jsme přišli. Jo, je po něm a je tam ještě jeden. Počkej, Jsem mrtvej. Tam byl ještě jeden na těch schodech. Ty vole. Píči, já jsem ho vůbec neviděl až na konci, vole. Nevadí. No to byl hodně rychlej raid, takže si dáme ještě jeden. No. A jdeme rovnou za killou, vole, žádný grafiky, vole, tady si to nebudem dneska hladový. Jo, no, jdeme tam. Poslední raid, brácho, takže by se směl kurva snažit. Já? No, ty jsi tam skopil jak malá dívka, já jsem kvůli tomu umřel taky, vole. No, je klasika. Já jsem umřel, tak ty si taky prostě. Jsem ti říkal na hovno, jsem ti říkal na Shoreline, že jsi k hovnu prostě, no. Že? To chceš slyšet do svýho nejlepšího pela. To prostě jsi k hovnu. Ty vole. A tak víš co, já už jsem zvyklý na to, tak že jsem hovnu. Tak pecka. Když aby si něco dělal, tak si na to zvykne. Mám, že říkám, že půjdeme okamžitě na killu a vůbec nevím, kudy tam mám běžet okamžitě, jo. Je na, já vím, že je nahoře. Ty vole, postih. Jdeme. Kdo? Nevím. Hele, týpek. Prdele, tam jsou dva, pozor. Tak, jeden dá zásobní sápečkama pryč, dobrý, ne? Kam jsi to kurva hodil? Dobrý. Nahoru. Jsem mrtvej, vole. Kam jsi to kurva hodil? Nahoru. Jsem mrtvej, vole. Nevím odkud, jestli asi to bylo ze zdola. Ne, ze zhora.
Jsou oba dva nahoře. Ani hit. PSkem. Dobrý. Tady by se mi hodil ten visor. Tak se předveď, vole. A kde ty jsi umřel? Na schodech, eskalátory. Pena hned. Jo, tady ale tvojí mrtvolu nevidím. No, protože já jsem neviditelný. No, tak to je. A hlavně ty jsi slepej, to je ta největší ta, víš co. A já mám to jenom gunu, takže pohodka. Jo, to je super. Takže nemůžeš najít taky domů, nebo já nevím, vole, byš si pro toho killu sám? Když já ten úkol nemám, taky mi to vognu, že jo? Tak běž domů, zmrdě. No. Vole, skav přišel. No. Skavové by mě tady dořezali, ne, tu vůbec. Jsou tady dva a já je potřebuju. No, zabil jsem dva skavy a to je všechno, jako. A tvojí mrtvolu tady nemůžu najít, jsi prostě neviditelný. Dead. Na hned. Jo. A já jsem úplně v píči. Je tak těžký, vole. Když říkám, že jsem chcel na těch eskalátorech, vole. Já tady běhám na těch eskalátorech dolů nahoru. A tvoje mrtvola tady prostě není. Já nevím, jestli se propad pod ty eskalátory, nebo jestli jsi prostě blbej. Je materiálné, stále s tím musím pracovat, vole. Musíš, no. Tak já si tady lutnu ty skavy, víš co? Pro nějaký ty goodies. Jo, a pak prostě to asi tady prostě půjdu domů, no. Protože ty týpci prostě, víš jak, disappeared. Tak jo. No spíš ti disappearnuli na chvilku oči, vole. Asi. Nemůžeš najít ani mě, vole, na těch skurvených eskalátorech, jak chceš najít ty dva týpky, vole. Pecka, vole, tak chcípni. No, já se tady v klidu pod schodama dobiju zásobníky. To bere na lehkou váhu, ne? No ne. Ale ty týpci jsou drsný, on mi tam dal palici nahned. No, PSK. No. Já už si cípnu. Ne. A teď. Mám granáty. Mě trefil do visoru. Já ti věřím, víš co? No, tam ukaž, teď máš šanci, chápeš, uprůvnout, že nejsi kus hovna. No, jsem mrtvej, vole. Tak killu jsme nenašli, ale aspoň ten úkol na shoreline jsme dali. Takže to by bylo pro dnešní díl vše, tak díkujeme vám všem moc za sledování, pokud se vám dílo líbilo. Nezapomeňte dát like, okomentovat a pokud se nedali odběr, tak určitě zvažte. A další části, zatím čus, borci. Čus.